Už v minulosti městská společnost opakovaně apelovala na občany, aby kovový odpad separovali. Problémem ale bylo, že až do loňského roku jej mohli odevzdávat výhradně ve sběrných dvorech nebo na skládce. Nyní je na čase provést první vyhodnocení efektu šedých kontejnerů. Za ten rok jsme svezli více než 5 tun hliníkových a železných obalů, především od potravin a od nápojů. Je na diskuzi, jestli jak velká část tohoto odpadu by skončila na sběrných dvorech a jak velká ve smyslu odpadu. Domníváme se, že ti lidé, kteří doteďka využívali sběrné dvory, je využívají i nadále. Takže opravdu velká část toho odpadu, co je tady v těchto nádobách, by pravděpodobně byla v černých popelnicích a skončila by na skládce. Kovový odpad se ve Zlíně sváží jednou za měsíc. První svoz proběhl v lednu loňského roku a výsledkem bylo 340 kg vytříděného kovu. Každé kilo ukázněně vhozené do kontejneru je malý úspěch, protože kovový odpad odložený v pytlích na kontejnerových stáních představuje naopak velký problém. Stává se nám i teď, že vlastně v pytlích nebo v taškách leží vlastně ty kovové obaly z domácnosti prostě vedle té nádoby nebo na ní. Lidé to jak kdyby neroztrhnou sáček, nenasypou to dovnitř, prostě nechají to ležet vedle toho. Takže tady tyhle pytle a tašky by opravdu měly odvést do sběrny nebo do sběrného dvora a ty nádoby vyloženě jako slouží k tomu, aby byly vyhazovány vlastně drobné z domácnosti prostě obaly kovové a hliníkové, jakby v menším množství. Limitem je velikost vhozového otvoru. Kontejnery na kovy nemůžou být zařízeny stejně jako ty na plasty, protože ze zkušeností jasně vyplývá, že jejich obsah by zmizel a skončil ve sběrnách. Ve městě by do budoucna měly přibýt i nové nádoby o větším objemu.